přicházejí, odcházejí. Já každému jinak radím. Ty si musíš přivstat ráno a ty přijď až pozdě večer. Proč, to ale neprozradím. Ať to poví, kdo si přivstal, co v mých očích ráno zhlédl. Jeden se tam dlouho díval, už ústa otevíral, ale říct to nedovedl. Pomohla bych, ale nesmím. Taková jsem, pomoc není. Kohouti už přespívali, už mám jenom oči denní a v těch denních už to není. Za dne jsem jak každá jiná, kdo pak za šedé dny může? Za dne vidíš i ty vrásky, i ten popel pod očima. Kdo pak za šedé dny může? Třicátá osmá Šrámkova sobotka, červenec 1994. Na týdenní poetický festival se sjíždějí učitelé, studenti pedagogických a filozofických fakult, knihovníci a přátelé sobotky, aby naslouchali poezii i vědeckým úvahám, aby obdivovali krásu kraje. Prvním večerním programem bylo vynikající divadelní představení Agnus Dei. Bože můj, panenko Maria, neopouštějte mě. Já už budu hodná, už nebudu vaše zlobivá holčička. Tím zpívá. Písně, jaké jsem nikdy neslyšela. A v sedmé noci se stoupil ke mně. Rozprostřel svá křídla a spočinul na mě a po celou dobu zpívá. Charlie, a Charlie zná, můj Charlie, to je pásek, koupí se perníku. Jo, každé ze svých lásek. Za modrým lesem. Plakát tradičně vytvořil akademický malíř Zdeněk Mlčoch, věrný přítel Šrámkových sobotek. Při slavnostním zahájení nechyběla ani kytice lučních květů z míst, která měl Fráňa Šrámek tolikrát, ani hudba z Měsíce nad řekou, ani přednes známé recitátorky Hany Kofránkové. Několik myšlenek ze studie Františka Xavera Šaldy o literárním baroku cizím i domácím. Abych přešel k závěru a k bilanci. Jaký je význam a smysl baroka v české historii básnické a kulturní? Dělat takovou bilanci je ovšem na pomyšlení těžké, má-li se aspoň z části povznést nad subjektivní odhad a pravděpodobnost. Předně vidím zásluhu baroka, nebo přesněji toho odstínu baroka podstatně jižního rázu, který se na naší půdě dostal ke slovu, že nás vklínilo do románského světa,
že zadrželo postup německé kultury literární u nás asi tak na půl druhého století. Po celé 17., po polovinu a snad i víc 18. století je latina jazykem českých vzdělanců. Němčina proniká až v druhé polovině 18. století s osvícenstvím. Vážení hosté Šrámkovy Sobotky, letos se scházíme na zahájení našeho festivalu již po 38. Představitelé města přivítali hosty Šrámkovy Sobotky a uvedli promluvu doktora Sládka z památníku národního písemnictví o baroku v Čechách. To slyšeli před chvíličkou úryvek z Efik Šalvy, kde se mluvilo o počátku baroka v polovině 16. století. S výsledky literární soutěže seznámila přítomné paní Draga Zlatníková. Do letošního ročníku literární soutěže Šrámkovy Sobotky bylo přijato pouze 41 prací od 36 autorů. Naší paní Šárce, naší říkám proto, protože 20 let věnovala práci se soboteckými dětmi v přípravce recitačního studia Šrámkova domu. Šťastné chvíle svých 70. narozenin prožívala paní Šárka Štembergová. Milé bylo i vystoupení pěveckého sboru Jizerka. Si ten malilinkatý žil na tom širém světě úplně jako nikdo. A když si žije někdo jako nikdo, tak si žije jako nic. A zrovna takhle si žil ten malilinkatý. Pořád jako nic, jako nic, jako nic. A ne dvakrát, ne třikrát, ne čtyřikrát, ne šestkrát, ne sedmkrát, ne osmkrát, ne devětkrát. Nýbr, pětkrát. Ano, pětkrát rychle za sebou. A jak tak na něj pětkrát mrkla, tak ho jednou zočila. A jen ho zočila, hned zvolala. A hele, hele mese, co tě to napadá padat mi do oka, hele? A kdo ty vlastně vůbec si, hele, že mi padáš do oka, hele? Ta moucha se docela dobře mohla jmenovat Helena, jenže nejmenovala, jak za chvíli uslyšíme. Sledujeme nedělní poetické odpoledne, které se odehrávalo na malém náměstí pod Platanem, na zahradě Šrámkova domu a na náměstíčku u svaté Anny. Teď tedy předám tento hrací prostor Kláře Sedláčkové. Tak jsou poklad, pane, ty tak lehko nikdo nedostane. Každá čistá jako zlato, pane. Kdo si je chce podat, moc se zklame. Zrovna nedávno ten pan Marký. Co jsem vám o něm vyprávěla? No ten, co je od hlavy až k patě ověšený zlato. Tak ten našel dole otevřená vrát. A rovnou nahoru, až sem ke mně. Vládka stařec vlastně ani nedržel. On je objímal, laskal je, vymyslil si je, byl to jeho nápad. A nekonečná trpělivost při rukou už Třeslavých. Pracoval na nich vždy jenom ve dne, kdy světlo je téměř zadarmo. Zatímco za nocí by na to spotřeboval celý špalek loje, jeho šknutem by byl pro vás od sanktusníků. Zhasíná nad námi, my
začvachtáme. Ke křídlu křídlo křivinem a všichni kole jediném, pak holdujeme dupáku a zásluhou všech zobáků to úkol krásně klape. Klapoty, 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 klap, klopity, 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 klap, klipity, klipity, klip a pop, popity, klopity, klap. Navázal koncert v kostele v Oseku. Písně zbožné a milostné přednesli Jitka Molavcová, Alfred Strejček a Pavel Jurkovič. Pod Granadou, můj přítel, buď se mnou v čase, kdy bude v boji zabíjet Maury se svými boji pod Granadou, můj přítel. Byl přivítán třetí svazek knihovničky Českého ráje. Zahajovat tady ten třetí svazek, kde ho dobře pokřtí, tak nemohl napadnout nic jiného, jak Humprecht, kde také jinde po baroku. Práce je takovým malinkým zmapováním literárního a trošku i kulturního a společenského života tady našeho kraje před třemi sty lety. Já jsem při tom hlubším studování, které tady probíhá už delší dobu, přes 10 let intenzivněji, tak jsem zjišťovala, že ten život byl nesmírně plný. Jako laik, když jsem do toho začala vstupovat, tak jsem měla takový dojem ze všech prací odborných, těch povšechných, že ten život byl velice temný, jako barokodoba temná a tak dále. Ale vůbec to nebyla pravda a já jsem čím více do toho se snažím pronikat, tak tím víc jsem opouzala tím, že ten život byl nesmírně plný. Budeme se oblažovat i všichni, a to hudbou, kterou připravila paní magistra Hučíková, která vede zdejší lidovou školu umění, dneska vlastně základní školu umění. Takže my si teď dáme ten hudební pořad, který do toho patří, a pak bude ta autogramiáda, případně ještě něco povíme. A povídání o Humprechtu, hlavně o té nové expozici. Vavřín a nudle přijela herečka Zdena Hatrbolcová. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Jsem ráda, že jste mě pozvali do vašeho krásného městečka. To není. Tím spíš, že v tomhle kraji jezdila jsem sem jako holčička a vždycky jsem ráda, když sem přijedu. Dívali jsme se skupina na Trosky a na Humprecht. Já jsem byla skutečná herečka. Skutečná. Pravda je, že jsem hrála ve Stavovském divadle, jak v českých, tak v německých představeních, samé malé role.
Oto. Hermínko, Majlant na nich vyděláme. Majlant. Já nevěděl, co je to Majlant, ale muselo to být něco krásného a velkého. Protože tatínek se blaženě usmíval a hladil maminku po rukou. Otapapel. Já bych vám chtěl představit Otu a Martu a Milana Potočka, kteří dnes účinkují. Přednášky uváděl doktor Jaroslav Šimůnek. Nechci říct nového hosta, spíš našeho tradičního příslušníka Šránkovy Soboty, pana doktora Petra Horu, kterému po těch letech co to byl posluchačem, také jednou předávám slovo, aby jsme se ho mohli poslechnout. Téma je vám úvahy znáte, takže bude to tím. Společně s vámi chtěl zamyslet nad fenoménem baroka, speciálně barokní literatury, jak se odráží nebo uplatňuje v literatuře současné nebo novější, tedy literatuře hlavně 20. století. Protože tady vidím i řadu velice mladých lidí. Vstupujeme do doby, kdy za život 2-3 profese budou zřejmě málo. A chce to jedno. Chce to mít odvahu se s životem prát. Tahle ta parta je něco, co mě vždycky dodávalo takovou tu duševní šťávu, mízu. Protože v písničce se dá říct nesmírně mnoho. Rudla Pelaruma ve svém repertoáru i Viktora Dyka, který říká o tom francouzském králi, jen píseň byla jeho moci mes. Kde je potok zazurčí, uprostřed horučí, jího to něka máme, každej má svůj ideál, někdo po mamonu pramene, pomocí slávě a nechá. Mně postačí lesní stráň, nemám brzy plnou dlaň, nemám brzy plnou dlaň, modrý korunek. Jaroslav Petránek uvedl Alenu Havlíčkovou, Rudolfa Pelara a další umělce ve večeru šansonů. Dlouhý kopí, dlouhý bousy, povědáč si popěm brousí, ječení krále všimnou si, ječení krále všimnou si, že má srčo vlád. Umáči dobrý, to je křik. Jak dokazuje pamětní deska, Jára Dacimrman přespal, tak si myslím, že právě tady bych měla poprvé vlastně, protože jinak jenom nakladateli a podobně, zjevit tuhletu zajímavou souvislost. Pro
program Šrámkovy Sobotky je doplněn vlastivědným výletem. Účastníci knihovnického týdne jeli poznávat Semilsko. Učitelé obdivovali překrásné sochy Matyáše Brauna na Kuksu. Zaujala i procházka přírodní galerií v Hořicích. Ve večerním programu představila studentka Damu Longinová Šiktancová Michelangela. Houpe ze světa a tiší hleděli do těl a do tváří na vlastní bídu i štěstí. Dobré až laskalo vše mrtvé na zemi, co se usmířilo s málem a ničeností. Příjemné chvíle navodil soubor vysokoškolských studentů Ambrosius. Kteří prorokují, že z toho tažení nebude nic. Neprodlévejte příliš, není-li třeba. Že Sobotka, Šrámkova Sobotka je shromaždištěm budoucích i současných i bývalých učitelů a že příští rok UNESCO vyhlásilo mezinárodní výročí, celý svět bude oslavovat 100 let Přemysla Pytra. Po Janu Amosu Komenském troufám si tvrdit nejslavnějšího a nejzasloužitelejšího vychovatele mládeže. Je na tom jeden drobný kas. Přemysl Pytr si to rozhodně celým svým životem, dílem a odkazem zaslouží. Ten kas je, že ho v Čechách nikdo nezná. Účastníci Šrámkových Sobotek si oblíbili představení Na přidanou. K nejlepším vždy patřily večery Hany Kofránkové. Dovolte, abych mezi námi přivítal pana profesora doktora Alexandra Spíka, ostatně nám dobrého známého a dobrého příznivce Šrámkovy Sobotky. V takové atmosféře se pohybujeme, pokud jde o české baroko, už celá desetiletí. Co je nové, je to, že se o tom dnes zase jednou intenzivně veřejně mluví. Jsem na ně s bídou a poprvé vím, že co dřív mé bylo dávno není mým. Můj život si spřál, pak roha si vzal. Strážní, kde vás mám, ptáci tažní, zima přichází. S velkým napětím je vždy očekáváno vystoupení studentů pedagogických a filozofických fakult. Večer v režii Radovana Lipuse zahájila Dita Pfefferová písní z vlastní tvorby. Když jsem šel z divadla,
Byl jsem tak veselý, tak hezký kus. Bylo zima. Zvednu si límec, jdu rychle, lalali, lali, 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 boty zvoní o chodník, lalali, lali, lali, lali. Bydlím hodinu od divadla. Lalalalalalala. Včera po večeři na nás tatínek vrhl výhružný pohled a řekl: poslouchejte, letos nechci slyšet žádné řeči, o prázdninách rozhodnu já. Pojedeme na jih. Mám tip na jednu chatu, která je k pronajmutí na Piniovém pobřeží. Má 3 místnosti, tekoucí vodu, elektriku. Mám už pokrk bydlení v hotelu a těch hrozných jídel. Prima, řekla maminka, to je báječný nápad. Jak prázdně světem klopítá, jak ve své lidské podobě žije, sa zrno neplodné. Tu čekal bledý až třás na zavolání. Oh, svatý Petr, řekl bych si, co pak bych měl letos udělat pro ty čerchmanské Čechoslováky? Oni jsou tak zlostní a zarytí. V létě mají horko a bouřlivo, že na sebe podrážděně vrčí. A v zimě jim mrzne tak, že každý myslí jen na sebe a k těm druhým je jako rampouch. Zpívejte všichni, zpívejte. Ukázkami textů byla doplněna přednáška doktora Lindy Je český ráj jen v českém ráji? To katolické, že vždy vstálo při císařích a že vždy vstálo při králích a podobně. A kolem této problematiky se už v 16. století rozvinul velmi zajímavý spor, který nesouvisí přímo se zdejším krajem, ale s Krutnou horou. Šlo zdánlivě o maličkost. Součástí Šrámkových sobotek jsou i výstavy v Šolcově statku, které pořádá doktor Karel Samšiňák. Mnoho návštěvníků obdivovalo grafiku Miroslava Houry. Soubor z Uherského Hradiště pod vedením Stanislava Nemravy hudbou, zpěvem i recitací dotváří už po mnoho let atmosféru Šrámkových sobotek. Ani s ním posedět, ani s ním promluvit, ani hledět na něho. Když jsem byla mladá, byla jsem si volná, mohla jsem tam chtěla jít. Čilej jsem zabrala, starého si vzala, čilej ho svým doma být. Program festivalového týdne uzavřela pohádka Čarodějky ze Sobotky v podání pražské pobočky recitačního studia Šrámkova domu v režii Oty Lišky. Budete náš a budete nám brousit brilianty. Oh. Já jsem tak šťastná, můj princu. Ať žije láska, ať žije měžící, ať žijou všichni chlapy. Strašně dlouho šukávám taky milosti. Všechno nejlepšího, dužo zdraví, štěstí, pomyšlnost. Nech si vám dáš na nový drodu. Sláva! Na dávání, na lásku a na děti. Uuu! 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 Uuu!
Ach, i když dnes odejdu, opět se vrátím. Všechny vás znovu obejít musím a všichni už jaksi patříte k tomu, neb tímto krajem, jenž přes zítku nahlíží, všichni jsme stejně poznamenáni. Všechny nás svázal v jedinou kytku, již zpívaje trhal po lesích vůkol, po mezích, v lukách i v zahrádkách městečka dole. Všichni jsme na jednu ladění píseň, jak slýchanou od téže chůvy. Rci mi pak mrtví, kde počíná, kde přestává živý. Nemáme konce. A jediný jsme jen melodický hlas, jenž zpívá nás každého chvilku, po sloce, sloku. Třicátou devátou Šrámkovu sobotku v roce 1995 zahájili Jiří Suchý a Jitka Molavcová představením koncert. Upřímně vás opět po roce všechny
u nás vítá. Vás, kteří patříte ke kmenovým účastníkům Šránkovského soboteckého týdne a zůstáváte mu věrní ne po léta, ale po celá desetiletí, pro které je týden Šránkovy sobotky stejným svátkem jako pro vás přes polní. Milí přátelé, na slavnostním zahájení rádi mezi sebou vítáme vzácné hosty. Chodí. Náměstka ministra kultury České republiky pana Františka Talíře Skotí. Poslance parlamentu České republiky pana inženýra Jana Vraného Skotí. Spisovatele Jana Sýkla. Další zástupce okresních místních orgánů. Účastníky Šrámkovy sobotky přivítal doktor Jaroslav Šimůnek, nástupce manželů Marie a Václava Hejnových ve vedení archivu Fráni Šrámka a duchovní tvůrce Šrámkových sobotek. Přivítala je také místostarostka města doktorka Marie Košelková. A úspěšnost národa se nedá vtěsnat jenom do ekonomických kategorií. Já jsem hluboce přesvědčen, že kultura každého národa se nepozná podle toho, jaká je v hlavním městě, ale jaká je ve všech obcích, no, kterého státu. Jsem přesvědčen, že kultura národa se nepozná podle toho, jak kulturně se tváří někteří představitelé den sváteční, ale tak, jak kulturně dokážeme žít také v den všední. Já bych si velmi přál, aby 39. Šrámková sobotka této myšlence přispěla. Péče o jazyk, o krásný český jazyk. Proto mi dovolte pouze dvě poznámky. Především srdečný pozdrav pana ministra kultury Pavla Tigrida, kterému je právě tento druh umění a tento druh kultury velice blízký. To za prvé. A za druhé poděkování pořadatelům za pozvání, protože vlastně já cítím dnes svou přítomnost. Dnes chci k tomuto něco říct. Miloval jsem tento kraj, tento pokud a dávno předtím, než jsem ho poznal vlastními smysly. Měl jsem totiž zasvěcené a láskyplné důvodce, kteří mi svýma očima, svými srdci objevovali jeho práci a jeho poezii. Byli to a pořád jimi jsou Václav Šolc, Ráňa Šrámek, Karel Čapek, Jarmila Lazarová, Pracovnice odboru kultury okresního úřadu Draga Zlatníková. Bylo přijato 65 prací od 59 autorů, což je o třetinu více než v loňském roce. Při vyhlašování podmínek literární soutěže. Vokál z Ostravy. Zbývají černá barva žádný smutek. Černá barva žádný smutek. Zde se nespatřuje žádný páčinutí skutek. Žádný páčinutí skutek. Veselost panuje, jestli beráj zde čistotná. Jestli beráj zde čistotná, je zbravá. Yeah.
A co se mám říct u toho ministra, nebo co to je? Ne, to já nebo stahnu na nic takového, když nechce. Nedělní koncert souboru Řetízek ze základní umělecké školy ze Železného Brodu se konal v Libošovickém kostele. Vědy a jazyku eseje přednášely doktorka Bartůňková a doktorka Zachová z Vysoké školy pedagogické z Hradce Králové. Je koncipována jako čtení ukázek s komentářem. Abyste mi... Festival navštívil předseda parlamentu České republiky Milan Uhde. Albatros. Psaní kníže vlastně taková jakási dvoukolejnost kníže. Počítá, myslím si, já jsem to vědom, je často autor s tím, že zejména u těch malých čtenářů mu to někdo čte to a je jakousi stížádností autora, aby se pobavil tou čerpou i ten čtoucí. Jan Bílek uvedl další svazek knihovničky Českého ráje. Jak náš skromný malý projekt udělal velmi mnoho. Akademický malíř Zdeněk Mršoch navrhl pro naši knihovničku grafickou úpravu i její logo. Ten pocit v mé duši je skličující a tísnivý, ale přece jenom cítím nějaké vyrovnání, nějaké čisté svědomí. Podařilo se totiž vydat náš čtvrtý svazek, drobnou knížku
výbor z veršů Frána Šránka, který uspořádal Jiří Žáček a který Zdeněk Mlčo doprovodil čtyřmi kresbami. Věřím, že to je... Doktorka Riantová z Národního muzea v Praze. Dochází k tomu, že ač je to dílo vědecké, tak je psáno jazykem, který je velice přístupný, což pro mnoho lidí, kteří se vědou, zabývají, není vždy jedno. Doktor Kořenský hovořil na téma esej a filozofie. Definici ale vyznačuje řadu rysů, které se spíše než tématu, patří přece k definičním rysům právě tu volnost proti tématu, týkají vztahu autora ke způsobě. Beseda s pracovníky nakladatelství Fortuna. Vy možná znáte naše české jazyky, které máme. Jedně vyšel to paní doktorky Zimov, tituly z oblasti společenských věd. Některé naše čítanky, kvůlce občanské výchovy už jistě máte. Dělali jsme i pracovní sešity k tomu a v současné době jsme vydali dvě publikace Základy filozofie etiky a Základy státoprávní teorie, ekonomie, ekonomiky a nekonomie. Průběžná otrava krve v podání divadelního studia Arena z Ostravy. Straně druhé obecně platí, že naslouchat je mnohem větší pomoc než mluvit. Po přednášce doktora Holuba, esej a přírodní vědy, přišli Šrámkovci pobesedovat do Rytířovy Lhoty k doktoru Špačkovi, mluvčímu prezidenta republiky. Jsme pozvali památkáře z Urnova, co s tím, on nám dal nějaké instrukce, tak podle jeho posudku se to mělo shodit. Zrušit, on se mučili na filozofické fakultě, a když v roce 1990, po revoluci, to jsem byl tajemníkem katedry, a učil jsem 6 hodin týdně. 6 hodin týdně, to znamená, že jsem učil ve středu 3 hodiny a ve čtvrtek 3 hodiny, takový byl úvazek tajemníka katedry, já nevím, jestli to ještě teď, ale tehdy mě to připadalo strašně málo, samozřejmě kromě toho jsem měl různé jiné povinnosti, musel jsem něco psát,
neustále číst a starat se o tajemnické věci, ale zase toho nebylo tolik, že bych se cítil vytížen. A když jsme předtím viděli, několikrát jsme spolu hovořili, tak jako prostě, já nevím, televizní šéf s prezidentem při různých příležitostech, takové se naskýtají. Ale nebylo to nic osobního, takže jeho výběr byl skutečně naprosto neosobní a čistě praktický. A teďka dochází k tomu, proč je to tak strašně jednoduché. Že přišel jednou říjnové večera do televize, prezident, tehdy Václav Havel, a když jsme se bavili, no a potom v průběhu hovoru se mě zeptal, jestli by nechtěl dělat mluvčího. Já jsem řekl, že ano, a bylo to vyřešeno. Jak se změnil váš život? Ne, když jste poznala pana Špačka, to už to připomínám, ale tím, že se stalo mužstvím. Můj život se vlastně nesmírně, já jsem nepřestala pracovat, já jsem vaše kolegyně, já jsem taky kantorka, takže... Či první třídě, první třídě pořád. Ne. Myslela jsem, že když dostávám věci, jako sečení jednička s hvězdou, tak neustále skoro opakuju, no. Ale tak jako to, co se mi změnilo, bylo to, že jsem zůstala sama, daleko víc než předtím, když jako mluvil muž, to se mi taky nelíbilo. Vedoucí městského kulturního střediska Petr Pfeiffer zahájil večer pedagogických a filozofických fakult. Účastníků seminární úrovní uměleckého přednesu, která probíhá v rámci Šrámkovy sobotky. Druhá část dnešního večera je věnována písním autora Galiče. Do třetí části večera po malé technické přestávce se ve vestibulu můžete vidět vystoupení studentského souboru žáků pedagogických a filozofických fakult, rovněž účastníků naší seminární dílny. Choulostivými lanými nervy, tak křehká skořápka spustit na vodu v těch dávných dobách. Proč nyní, když jen lehce zadul severozápadní vítr a klásky trav se počínají vlnit a veliké moře olizuje západní břeh a doběla drhne žlut, je skořápka přeplněna po okraji a hravý tanec světa je příliš drsný. Co? České a světové literatury Akademie věd České republiky. Je to to správně? Aha, vy už nejste světové, jo? Tak české literatury. Která bude volno být na téma dané programy esej a literatura, takže v podstatě se dostává. A my takže od toho začátku, to paní Kutky Bartoníčovi, která mi to bude, já učím se obrazit, říká se tam mluvila, ale mluvila se vlastně zase, jak to se mluvila, uzavíráme s tím způsobem, paní doktorka má slovo. Zaměříme se zejména tedy na esej s tematikou literárně kritickou a literárně historickou, na esej básnický. A já teda je to osobní volba i vybrala... Divadlo Mladá Boleslav s představením lekce. Ano, pane profesore, přišla jsem na čas, víte, nechtěla jsem se opozit. To je dobře, ale nemusela jste tak spěchat. Právě jsem dokončoval. Chápete, omluvte mě, omluvám se. Nic se nestalo, pane profesore. Dalo vám hodně práce, než jste našla na žlu? Ne, vůbec ne. Ostatně jsem se zeptala. Každý vás to zná. Dá se říct, že přes všechny otřesy, které prožívá současné Rusko, je politické, hospodářské, kriminální a válečné, a přes vízelnou situaci, v které se odstla naše kultura, naše školství, muzea, knihovny, naše věda,
Všetce, dá sa říct, že literatúra žije plný život. A, no tak, co je... A ja mám milou povinnosť samým závierem ešte jednou poděkovat paní Marii za její věrnost, která to je Sobotce. Doktor Šimůnek a organizátorky Exodu a Šrámkovy Sobotky Marie Sekerová a Olga Byčišťová poblahopřáli Marii Nýdrové. Protože v životě není nic jednoduché, tak ani ta moje radost není tak celá čirá. Je zakalená a vyteší pocítem mého dlouhu. A do své smrti budu dlužná všem těm, kteří Sobotky dělali a dělají. Je to modro, které určitě většinou znáte, ale to připomenutí spočívá to, že to řeknu, spočívá v tom, že vám to připomenu. Jinak je moudra, čteme, známe, ale nemyslíme na ně. Prý do dneška, znám to asi 25 let, to modro, nedozvěděla jsem se autora. A minulý týden v rozhlase měla sílu. Trpělivě snášet to, co změnit na ní. Teď bys měla sílu změnit to, co změnit můžeš, ale kéž bychom měli všichni sílu k tomu, abychom za čas rozeznali prvé od druhé. Tak teda, já myslím, že asi někdo jako v těch kolkách. No tak to, pro ty, kteří byli překvapení, paní Nýdrová stavila jubileum, krásné kulaté, 35. výroční Šrámkovy Sobotky, který navštívila. Jo, už tady do samosprávy Exodu, pana profesora Petruse Okřičkovi pro hodnocení. Je to hodnocení, prosím vás, pro potřeby ČNOSu. Vyhlášení se zúčastnilo 61 učitelů. Gratuluji k vás Vysoké školy pedagogické Hradce Králové. Esen literární stojí zejména české nástroje za doktorka Hala Taxová z Ústavu pro českou literaturu Akademie České republiky. Doktor Jan Kudenský mluvil o využívání esie ve filozofii dětského spolupřetí ze Kribožovické kostele. Velmi zaujala beseda s prezidentem mluvčím Ladislavem Špačkem a jeho fotí v Rytířově hodě. I besedy s pracovníky a autory nakladatelství Albatros a Fortuna byly obou straně přínosné. Účastníci vysoko hodnotí péči soboteckých učitelek Marie Sekerové a Olgy Byčišťové o zajištění a zajištění Píseň Známá jeden krásný zámek a pohádka Dalskabátý hříšná ves v podání pražské pobočky recitačního studia Šrámkova domu ukončili již tradičně Šrámkovu Sobotku. Co měl dnes k snídani? Proč? Stalo se něco? Úplně! Začnou si stačit sami! A můžeme to zabalit my i ty nahoře. Udělám rambaj. Zvolám radu. Ne, nejsem kozel. Ono to mluví. Nejsi ty čert. Ty tady strašíš lidi, co? Houbista straším. Jsem v noci, ne, přijde živá noha. Mluvit zapomněl. Já jsem dělal na úplnzlavýho psa. Bla.
40. Šrámkova sobotka 1996. Mateřština a doba. Účastníci exkurzně vzdělávací základny přicházejí po příjezdu do Sobotky do školy. Ředitelka školy v Sobotce Alena Čelišová. Sí základny Marie Sekerová. Navštívili první představení 40. ročníku. Nedělní dopoledne, jako tradičně, zahájila hudba Jiřího Srnky z filmu Měsíc nad řekou. Citoval herec Josef Kettner. Vrátím se tak. Myslím si, že bych tě nedržil. Vy se střídám. Pan Ivan Ářeš. Bojím se krát. Přednesl doktor Jaroslav Šimůnek. Se u nás v Sobotce schází ono nové společenství lidí oddaných v kultuře, jak Šrámku v Sobotku v roce 1969 pojmenoval pan profesor Fritz Vodička. Poté následoval projev doktora Alexandra Sticha. Vhodný kulturní úkaz, ale že zároveň v jistých dobách, na které jsme snad ještě úplně nezapomněli, to bylo jedno z mála míst v této zemi, které udržovaly v mezích možnosti ducha kulturní svobody. Byla dvě taková místa, Šrámkova Sobotka a Smetanova Plzeň. Toval v knihovně Fráni Šrámka. Na uvítanou zahrálo trio Sitová byčiště Hanuš. Program uvedla a hosty 4. knihovnického týdne při Šrámkově Sobotce přivítala vedoucí knihovny Alena Pospíšilová. Tam pana Vladimíra Mikule z Lomnice nad Popelkou. Pan Mikule je skromný, nenápadný,
ale velice činorodý sběratel všech krásných věcí. Býval a stále ještě je v Lomnici nad Popelkou činorodým kulturním pracovníkem, zúčastňuje se všech kulturních akcí, které tady v okolí a i v širším okolí můžete v průběhu času navštívit. A tentokrát nám zapůjčil velice vzácné věci. V příležitosti 95. výročí narození a 10. výročí úmrtí Jaroslava Seiferta, básníka, nositele Nobelovy ceny za literaturu. Zde máme takovou skromnou výstavku z bohaté sbírky pana Mikule. Já jsem světlem oděná. Verše Jaroslava Seiferta recitovala Hana Kofránková. Dikšeru. Praha byla krásnější než Řím. Bál jsem se, že už se neproberu z toho snu a že už neuzřím hvězdy, které ve dne schovávaly chrliči pod křídly v podpažích, trčící tam jako na stráži pod Řím sami staré katedrály. Jednoho dne šel jsem časně z rána. Bylo téměř zbytečno už spát. Zavřena však byla ještě brána a já jsem se bál tam zaklopat. Běda poutníků, jenž u veřejí čeká jarní jitro bez klíče. Chtěl jsem spatřit i tam chrliče, když se hvězdy krám navracely. Spatřil jsem však hrob. A bez rozpaků šel jsem k němu. Byl jsem v chrámu sám. Střevíc mrtvých podobá se vraku, ale jeho špička míří ke hvězdám. Sobotku navštívila i senátorka doktorka Moserová. Výstavu Miroslava Houry v Šolcově statku zahájil doktor Karel Samšiňák. Pana Jana Suchla, který stojí tady, spisovatele, a který k výstavě promluví. Prosím, aby se poetické odpoledne konalo ve spořitelně. Vystoupilo recitační studio Šrámkova domu, nyní pod vedením Ajky Pospíšilové a Lady Bechyňové. Citovali nejlepší recitátoři východočeského kraje. A pan Bůh vzal z bláta, udělal z něho kuličku a začal dělat zázrak a řekl, z toho bláta budíš lidstvo. A bláto se proměnilo v člověka. Když onen les, oči se klíží, přichází výška a ve mně se vzhlíží. Rukou nehladí a já jsem si jistá, že každá by chtěla být jako já. Čistá. Děde. Ale tak vlastně začínají skoro... I na pohádky se dostalo. Pozorně je sledovali režisér Českého rozhlasu a velký příznivec Šrámkových sobotek Jiří Hraše, profesorka Ludmila Budagovová, pracovnice Ústavu slovanských literatur v Moskvě, inspektor Aleš Fetrs, dlouholetý účastník Šrámkových sobotek, Marie Sekerová, vedoucí učitelské základny při Šrámkově sobotce. Následoval koncert pěveckého sboru z Jablonce nad Nisou v chrámu svaté Máří Magdalény v Sobotce. Thank you.
Nedělní večer uzavřelo vystoupení několika bývalých členů recitačního studia Šrámkova domu. Posluchači vyslechli i verše Frání Šrámka, zpívané Danou Němcovou. Ulice střídá, parky a nádrží, bojím se krásný lží. Bojím se lesa, poledním lesem, kdo miluje, srdce své neunese. Uvádí přednášku docenta doktora Pavla Vašáka o Karlu Hynku Máchovi. Máte 40. výročí Šrámkovy soborky, ale také velkým výročím rokem Máchovského výročí. Máme 160 let u máje, vydání máje a 160 let od smrti Karla Hynka Máchovi. Sobotkou začíná u školy. Provádí Honza Bílek. Potom tady už můžeme vidět v tom malém parčíku na místě zbuzeného domku, takový těch malých domků, které se dáte po obu, co máte je sobotecký hřbitov. Já za války zatčen a vězněn s osvícím já v Buchenwaldě. Potom všechen volný čas trávil v Subotce, kde patřil k nejbližším přátelům Frání Šrámka. Účastnila se jako předseda sdružení studentů Subotecký na Ochotnickém divadle a psal různé články. Pěkné tradici patří návštěva Šrámkova domu. I Fráňa Šrámek, kde je teda on, se pocitl v určité škatulce, v určitých pelinkách, které mají různé nálepky. Solidní rozbor počátku, vlastně si počátku Frání Šrámka, a z charakteru této sbírky a později z charakteru sbírky Modrý a rudý. Dnešní večer je věnován divadelnímu představení Mami, dobrou noc. Účinkují Věta Fialová a Jana Drejková. Nezapomněla si dnes večer, že jsem úplně oloupa.
byla věnována překladatelství. Lidí, kteří toho talentu skutečně mají velice málo. Hovořil vedoucí katedry anglického jazyka Karlovy univerzity, docent Jindra. V této oblasti je velice mnoho nedostatků. Takže teď začnu být pozitivní. Na té fakultě existuje instituce, a není to jenom na Pražské filozofické fakultě, ale těmi otázkami se zabývají i na jiných vysokých školách v naší republice. S praktickými ukázkami vystoupili studenti Ústavu translatologie. Translatologie se nezabývá pouze tedy translaturou, překladatelstvím, ale v tom původním názvu jste zaslechli to slovo tlumočení, tlumočnictví. A mně se osobně zdá, že jsou to dvě aktivity, které lze velice těžko stavit a sladit. Prostě tlumočník může mít jiný talent zase, než má tedy ten překladatel. A já mám osobně pocit, že se to málo kdy v jednom člověku sejde. Jsou takové výjimky a myslím si, že před nimi tedy je třeba hluboce smekat. Následovala beseda Albatrosa. Se podařilo se osmělit dneska tento klub dostat jaksi do takové krásné situace, že ho dělá jeden člověk. Pastičky od jiného řáčka. Ten je dlouhý, ten hra. Vy to víte, já to mám. Kdo by chtěl být bez pohádky, pojď pohádkou, pojďš k nám. Vítej u nás, pojď s námi, tebe každý slyší rád. Pojďiš děti, táty, mámy, budeme se spolu smát. Odpoledne jsme navštívili kapli svatého Vavřince na Malé skále. Tadyhle ještě na ten zámek, nebo tady k němu. Byl akademický malíř Vladimír Komárek. Doktor Karel Samšiňák hovořil o křížové cestě mistra Josefa Jíry. Neumann fotografoval, profesor Aleš Fetrs zpíval jednu z biblických písní Antonína Dvořáka. Hrobu Jarmily Glazerové na Malé skále.
vydali ve stavu k sobotce. Glazarová Jarmila, provdaná podívnická, narodila se a zemřela 22.1.1977 v Praze. Podpotu spisovatelka čestná občanka města Sobotky. Po neradostném mládí se provdala za Ondřeje Podivínského a si manžela v letech 1922 až 1934 ve slezském městečku Klimkovicí. Po jeho smrti se přestěhovala do Prahy a pracovala jako úřednice, později novinářka a spisovatelka. Ve 30. letech napsala svá stěžejní díla Roky v kruhu, Vlčí jámu a Advent. Na pořad, kdyby nechtěli, tak by nedali. Který bude mít dvě krátké poloviny. Pány překladatele z jazyka ruského, Libora a Milana Dvořákovi. Já jsem tedy ráda, že vám je přiznovat vlastně nemusím, protože mě vždycky fascinuje to, že kdo jednou k Šrámkově Sobotce přičuchne, no ne, abych to řekla, kdo připomní nebo přitiskne let, už neodtrhne více. Ostatně slovníkem dnešní dopolední přednášky, kdo jednou přijede do Sobotky, už se neupejpává dlouhý politiků. My víme, jak čas krvavý probíhal a je pro nás už stará nevesta, že s družinou poletu jsem do pole bral, vy nemoudré chatlaty z kresta. Ta slova nám zvonila čistě jak měď a na otázky člověk znal odpověď, znal odpověď. A takhle se zpívalo po večerech v Šolcově statku. V tajnosti, v sání plné milosti, přijď odčářů, čas je zrána, dřív než bude svítati, svůj den spolu do hájíška, tam se bude vlívati, do hájíška. Doktor Scholz, kanceláře prezidenta republiky, tlumočí pozdravy prezidenta Václava Havla. V tuhle chvíli pozdravuji obdivuhodné 40. jubileum tohoto festivalu naší mateřštiny. K tomu mi dovolte osobní dodat. Člověk má za domovinu tu krajinu, kde svou vlast pozná. A pro mě to byla Sobota. Sobotecká. Tady ty louky, ty statky, ty hrady a zámky.
S přednáškou na téma živá čeština kolem nás vystoupila docentka doktorka Eva Minářová. Přivést k zamyšlení nad tím, jaká je to vlastně ta čeština kolem nás. Záměrně zvolené označení živá čeština, tedy mám na mysli ten přívlastek živý, jistě není lingvistický termín. Ale chtěla bych upozornit právě tím na jednu z vlastností češtiny. Český jazyk je jazykem nesporně, který nás denně obklopuje. Jímž denně mluvíme, jímž se spontánně, bezprostředně vyjadřujeme o každodenních záležitostech. Ale je to také jazyk, který denně vnímáme na stránkách denního tisku, který na nás působí z toho psaného textu, který na nás působí jak z komunikace oficiální i neoficiální komunikační funkci. Následovala beseda s pracovníky nakladatelství Fortuna. Vychází nakladatelství Fortuna, kde skutečně ta každodenní kultura programově hraje velkou roli. Zahrada Šrámkova domu, Halina Pavlovská, ať zjistí láskou. Pardubice. Vidí a ženy nepřiznají. O lásce. Nuda. O zamilovanosti. Nuda. O vztahu. Nuda. O poměru. O manželství. Ne. Za koče. O počasí. Tak, voláste. Norská trojka vás všichni vítá a je ráda, že jste přišli tak hojné počtu. Předvede vám zhudebněnou poezii. Doktor Ondřej Hausenblas z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy uvedl večerní pořady. Na vás čeká nepříjemné překvapení. Byli jste varováni. Je to podle plakátu jenom pro otrlé. Teď je možné se zvednout a jít. Bude vás to mrzet, a jak chcete. Právě Šrámek ze Soboteckého hřbitova. Hluboce zašlum stromová harpa. Tu leží dědek s bábou, strýcové tři, však vy jste tu také. Desítky jiných. A všichni už jaksi patříte k tomu. Spolu prozy Jarmily Glazarové ve čtvrtek hovořila paní doktorka Ladislava Lederbuchová. No, a lirismus vysvětluje emocionalitu. Z hlediska žánrového textného hodnotí. Roky v kruhu nejsou textem líčícím velká citová hnutí, emocionálně vypjaté situace. Citovost stylu spočívá v akcentu na individuální prožitek. Profesorka Budakovská přijela až z daleké Moskvy.
Velmi krásným zážitkem byla vernisáž výstavy obrazů Přemysla Dolenského. Jsou mezi vámi ti, kteří mě v posledních letech připomínali uspořádání této výstavy. Je zde i ta, která nechce být jmenována, ale která podpořila moje konečné rozhodnutí tohoto počinu slovy. Já se této výstavy v Sobotce snad ani nedočkám. Vyním 40. Šrámkovy Sobotky byla hra Henrika Ibsena Eilöyfe. Šrámkovy Sobotky byla Tereska Roubalová. Zamáváš nám, Teresko? Paní profesorka Lucia Budakovová. Roli Asty stvárnila Romana Sitová ze Sobotky. No ano, práci jak hlavní hodinu před tím, než přijel. Sobotní dopoledne patří třešňovému jarmarku. Návštěvníci si mohli zakoupit upomínkové předměty domácí výroby, knihy, vzácné kameny. Velmi pěkné posezení bylo ve Staškově cukrárně. Řemesel. Dávala Dixielandová skupina.
Kytky patří jako tradičně doktorské pohádce Karla Čapka. Hraje recitační studio Šrámkova domu Pražská odbočka. Jiného nevodce, nebo vám uřízneme uši i s hlavou.